se znali už dávno. Král býval číšníkem a jezdil ke starému Voráčkovi do sklepa pro laciný víno, který potom prodával pochopitelně s tučným ziskem brněnským restauratérům. No a za to půjčoval mladýmu, který tehdy študoval vojenskou akademii, peníze do karet a taky mu sehnal parádní kvartír. No a když se Voráček vrátil, když opustili z gestapa, tak se párkrát zastavil u krále v jeho tajný herně. Ten si ze začátku myslel, že přišel jen tak ze starý známosti. Jenže pak ho vybrali a přimáčkli ho ke zdi. No a od té doby dělal král Voráčkovi informátora. Jak jste na to přišli? Ze záznamu gestapa o konfidentské síti a potom taky z protokolu výslechů komisaře Heinricha, který měl Voráčka v hrsti. Namontovali do králova apartmá mikrofony a tak měli vlastně celý černý trh pod palcem. Navíc získali spoustu informací, na které zařvala hromada lidí. To vypadá na velký retribuční dekret. To jo. Nechápu, jak se takový sígr dostal do strany. Nevím. No a jak se dostali k Zátkovi? Nedostali. Starý Zátka je bratranec Voráčkovýho táty. Tomhle je král jenom nastrčená figura. Potom vše musel tancovat, jak pískali. Když mám pocit, že ani moc pískat nemuseli. Já žasnu, jako mají ti chlapi náturu. Každý normální člověk, který za války něco provedl, by se budil ze spaní. Ze strachu, že něco praskne, by se bál vystrčit nos. Jenomže jeho chuto nejsou normální lidi. To jsou gauneři z roší kůží. Pamatuji si, že když někde je papežtější než papež, tak za sebou většinou zametá. Takových ještě potkáš. Celý procesí. Jestli ti můžu radit, tak se sebra zmiz. Co se děje? Kam pak? Chystáš se do lázní? Fricku. No co? Co si to dovoluješ ty? Ticho. Co je pás, no? Ale se švýcarským vízem. No a? Takže za panem statkářem. By se stejskalo, viď? Budeš muset kamaráde o chvíli odložit. No tak to vám přijde draho. My už to nějak vydržíme. Jdeme.
Ničeho se neboj, synu. Tu skřínku máš u mě dobře schovanou. A tobě se nemůže nic stát. Kdyby si měl nějaké problémy, tak sem zavolej na četnickou stanici pana Vrchního a ten ti pomůže. S pánem Bohem, synu. Děkuju, s pánem Bohem. Ale ne! Se smrti Vajnonkla já nemám nic společného. Tu věc s tím obilím v Holíkově stodole, to jsme vymysleli sami. To přiznávám. Ale přepadení mladého Vytázka nám poradil Voráček. My jsme mu chtěli dát jenom přes hubu, to jo. Ale ne takhle. On pořád říkal, že to chce nějakou větší injekci. My jsme měli strach. Jsme mysleli, že se na to přijde. Voráček pořád sliboval, že zařídí nějaké falešné stopy. Tak říkal, že teď u policajtů jsou sami amatéři. A to ti neřekl jak? Jaké stopy? Ne. Já jsem dostal strach a tak jsem odjel do těch lázní. Když jsem se potom dozvěděl o smrti starého vinaře a o těch anonymních výhrůžkách a o vypálení Řábkovy stodoly, tak to mi bylo hned jasný, že v tom má prsty Voráček a jeho lidi. A proč si to neohlásil? Jsem myslel, že to nějak přežiju. Že zas bude dobře. Petře, ta holka o tobě napsala hotovej román. Pojď ke mně. Co na to krajský tajemník? Jo, kamaráde, tak ten obrátil jako na štyráku. Kudy chodí, tudy tě chválí, máš prý před sebou velkou budoucnost, všem vysvětluje, jak máme pečovat o mladé kádry. No, vidíš. Já myslel, že mi v hlavě zvoní o té palice a ono je to z těch řečí. Jo, máš zajít na krajský sekretariát, k předsedovi krajského výboru. Ale co pak? To je najednou nějakých starostí. Já nevím. Třeba budeš poslancem. No, to jo. Petře. No, vítám tě. Tak ses konečně vrátil. Brzo tady bude veselo. No, já jsem se nenudil. Ale měl bys na sebe přece jen dávat pozor. To už se postarají jiní. Mě by spíš zajímalo, kde je Věrka. To nevím. Vzala kabát a odešla. Aha. Ale musela přece vědět, že jsem tady. Nevím. Tato? Budeš dětkem. No? Budeš dětkem. Co? Já tě snad přerazím. Staré. Jen si vzpomeň, jak jsme spíchali, když měl přijít Tonda na svět. Budeš ze školy a budeš dělat. Já tě živit nebudu. Ale to ne, pane Pačanda. My už to nějak utáhneme. Tak se dohodnite s mamou.
Já jsou tu stejně pátý kolo úvozu. A tady topit nebudu. Tu si najdu točené. Spláchnu. Dvě si radši dvě. Kdo to k nám šel? Starý Pačanda. Co tady děláš v téhle zimě? Čekám na tebe. Ale? Na mě? Já... Počkej, blázinku, pojď k nám, než přijdu až po novém roce. To je teda vánoční nadílka. No já? Aspoň se množíte po meči, to je dobré, ne? Moc dobrý. Je teda dobré člověka podržet. Co jináč? Jináč mě může být všecko ukradený. To snad stačí. Prosím tě. Ta moja by to brala hned. A já taky. Ty z toho naděláš. Suchánek chce, abych šel do okresní rolnický komise. Učí dom jak do nemocného koně. Jenom aby to nedopadlo jak po válce. Ty než se rozhopeš, tak to teda vem? Vem. Když se vítr otočí. Neměj strach. Jde s nima už kdekdo. Když se jim podaří rozparcelovat ty zbyťáky, dodělat reformu a vyřídit fabriky, tak s nima nikdo nehne. Myslíš? No. Sedni. Nezapomeň, že je nachytali na pole. Nikdy nic neměli. My, staří sedláci. I staří sedláci. Čím dál víc jich jde s komunistama. Buď zdrav. Ty taky buď zdrav. Tak já teda do té komise půjdu. To je dobře, Honzo. Zrovna takový hospodáři, jako si ty, by tam měli být. Posaď se. A rozhodovat. Ale do Prahy nepojedu. Mám moc práce, stará je marot a potom já na to nesu. Měl bys. Když tě pozval sám Kléma, pamatuješ? To bylo stejně, no tak. Nehnu se od tebe do Silvestra a na Nový rok mě odneseš domů. Na Silvestra spolu pojedeme do Brna a pořádně to roztočíme.
Dobrý den. Dobrý den. Dobré večer, komisař. Tak je komisař, i pivo. No, když jsi v komisi, tak jsi komisař. Měl bys něco poručit. Tak to z toho kápne. Jo, kápne. Hledá tak nějaký průsery. Co jsem měl dělat? A to budeš čír jako ořad, co? Měl bys jim říct, aby mě přidali. Tak nám, Vašku, něco nalé. Už to je dost. Tak je fakt dost. No a co ten váš mladý pán doktor, Ferdo? Jo, pan doktor. Toho brzy svyknu z kůže a nechám ho vydělat na rukavice. Potvoru jednu. Pánové, pojďte. Pozvánka na něco tvrdšího. Dělal jsem Williamku podle receptu nějakého kelnera ze Švýcara. Měl jsem zvlášť, co tam řeknete. Tak, pojedem, pánové. Jo. Sakra, tolika prachu to stálo, co je vlastně s tím majorem? Je to prý na dobré cestě. Má to náš člověk ve Svazu národní revoluce. Voráček dostal zdravotní dovolenou. Dostal nebo si vzal? Milí bratři, to jsou všechno prkotiny, které se vyřeší sami od sebe. Potom, teď musíme myslet na vážnější věci. Blíží se rozhodující střetnutí. Musíme se připravovat. Už jste uvažovali o tom, kdo by mohl stát v čele obce? Tady doktor. Pane, bratr Mlejnek je v Radči příliš dobře znám. To by měl být někdo jako bratr Havlíček. Ten nepřišel. A já ho zval. Pro vás, bratře doktore, se určitě najde něco významnějšího. Řekněme, na zemském národním výboru. Pánové, no? Pamatujte na 45. Tak, to už se opakovat nebude. Západ to nedovolí. Doufejme. Prozit. Popojedem. Tak na to, pánové. Mám pocit, jako by se byl můj první kluk. Rozumíš tomu? Kdybych ti o sobě všechno vykládala, tak o mě ani nezavadíš. Vždycky to dopadlo mizerně.
s tebou je to jiný. Že mě nenecháš. Myslíš si, že to předtím nebylo? Na všechno zapomeň. Až se král vrátí z kriminálu, budeš mít velké děti. Že ve zvyku se někomu plést do soukromých záležitostí, nikdy jsem to nedělal. Ale protože tebe mám rád, tak ti to musím říct. Nežiješ dobře. Víš, co o tobě říkají lidi? Že jsi krále poslal do kriminálu jenom proto, aby si mohl s Jiřinou. No a co Věrka? Z nejhoršího tě dostala. 3 dny u tvý hlavy proseděla a nezamůřila oči. Sám nevím, jak se to stalo. No, nechme toho. Dělej, jak rozumíš. Hele, v Praze přituhuje. Ministři lidovců, sociálních demokratů i národních socialistů protestovali v kabinetu proti přeložení několika vysokých důstojníků Sboru národní bezpečnosti, mimo jiný i proti zatýkači na Vráčka. Zdržuje se tím žádost o jeho začení. Vyhrožujou, že vystoupí z vlády. To by znamenalo vládní krizi. No. Ono se to vaří všude, i tady u nás. I v těch tvých Treskovicích. Já myslím, že byste se tam se Suchánkem měli jet podívat. Aspoň od toho všeho na pár dní zdrhnu. To snad není možný. Náš revolucionář. Nazdar. Co vy tady v tuhle dobu? Máte noční? Jo, furt. Marodí. Něco vážného? No asi jo. Jsem línej. Ale teď vás vyhodí z práce. Ty seš, Petře, přeci jenom vůl. Víš, jak je ve fabrice bordel? Kdyby tam nepřišla polovina lidí, tak si toho nikdo nevšimne. Jak to? Jak to? Vydám 2 velký. Jak to? Pojď, já ti to povím. Jak to? Furt schůzujou. Řeže se to hlava, nehlava, sedni si. A co ty? No, četl jsem, četl. Tak si otloukáš hlavičku. Měl z toho málo. No a co, vám se to nelíbí? No mně je to tak jedno. A co já ještě můžu přijít? Proletariát, jak známo, synku, může přijít leda o svý okovy. Jo, díky. Prosím. Tak nějak to říkáte, že jo? Co z toho máš? Dělám to pro lidi.
Ještě někde zmrzačí, dej tě do penze a každý se na tebe vysere. Až natáhneš brka, tak pár kamarádů rovnou ze hřbitova zapadne do krčmy. Dá si pár frťanů a řekne dobře mu tak, Valovi, kam se hnal. Ani pes po tobě neštěkne. Vy na tom musíte být dost bledě. Jo. Vlčí se na pět. S tím Laušmanem naše parta i terno neudělala. Ale aspoň ty kluky bláznivý trochu spacifikuje. Stejně se divím Fierlingerovi. Kariérní diplomat, demokrat staré masarykovské školy, důvěrný přítel Benešův, mají dokonce v Sezimově Ústí vedle sebe i vily. A od války je jako vyměněný. Patrně sám nevěděl, jak z toho, co s tím. Nejvíc mě znepokojuje, že ti mladí jdou za nimi jako posedlí. Nedávno jsem tady měl kontroverzi s mladým Vytázkem. Kluk je drzý, sebevědomý, jako by mu patřil celý svět. A z té naší holky se snad zblázním. Navlíkla si modrou košili, v ničem se nedomluvíme. Kde se to v nich bere? Mládí je vždycky radikální. Ostatně ty jsi byl také kdysi v komsomolu. Pak přijdou léta dospívání, kompromisu. Život je naučí. Šturmují nebe. Co myslíš? Co bude? Musíme vyčkat. Bez naší strany nezmůžou nic ani komunisti, ani ti ostatní. Konečně všechno má v rukou pan prezident a jemu lidi věří. Tak už to začalo, pánové. Jdu z kraje. Komunisti chtějí z vnitra vyhodit naše důstojníky. Prý kolaboranti a korupčníci najednou. To už je příliš. A tak se naši ministři proti tomu tvrdě ohradili. A co Gottwald? Prý je to rezortní záležitost vnitra a dokud je minister nemocen, nebudou o tom jednat, ale bude muset couvnout. Protestující ministři v čele s naším bratrem Zenklem pohrozili, že když premiér nepovolí, odejdou z vlády. A co? No teď pan Gottwald uvidí, zače toho loket. Oho. Prezident jmenuje kabinet odborníků. Jenomže komunisti se tak lehce nedají. To nebude žádná legrace, doktor. Za Benešem půjde národ. Už vás vidím, jak se hrnete s Flintou na barikády. To se vyřídí demokraticky. Na hradě a v parlamentě. A... Jenomže od 20. roku uplynulo už hodně vody, pane doktore. Uvidíme, pane profesore. Zabili i Johana, aby svedli stopy. Starý zátka zdrhnul a král a ti dva krázli sedí. Co mu dají? Já myslím, že možná i pro vás. Jen aby. Vzpomeň, kolik ptáčků už ulítlo. Měli jste nás tehdy nechat.
Zahrabali bychom ho do hnoja a fertik. Seděli bychom všetci v báni. Ale... Hej, chlapi, za války to bylo jednodušší. Tak se hněte teď? A jak jako? Myslíš jít tam a zabrat to všechno sakum prásk? Tak nějak. V Praze teď začíná fofr. Naše parta jde do toho, tak ať nezaspíte. Tak pojďme pro chlapy. Nad čím špekuluješ? Vzpomněl jsem si na to, co mě řekl Horák tenkrát v lese. Co pak? Myslel jsem si, že až ta pranice skončí a padne poslední rána, to zapijem. Každý půjde po svém. Zatím těch hrvaček spíš přibývá. Měl pravdu. Já už se toho, chlapče, nedočkám. Ale vy se budete rvát ještě dlouho. Možná až do smrti. Revoluce potřebuje čisté ruce. Jináč ti lidi přestanou věřit. Tady je ten most. Tady to dostal starý Růžička. Pěkně jste to tady tenkrát zarychtovali. Škoda, že ti kluci nejsou s námi. Já. Ve vlastním zájmu se dostavte do 3 dnů k výslechu na krajské velitelství Sboru národní bezpečnosti v Brně. Razítko a podpis. Co vy na to? Je zajímavé. To je spíš vážné. Konec konců jste oba právníci, tak se jistě domluvíte, že? Děkuji, bratře předseda. Víš, bratře, do soukromých záležitostí stranu v této složité době tahat nemůžeme. I tak máme dost problémů. A co mě tedy radíš? Já si myslím, že to nebude tak vážné, jak říká předseda. Jdi tam, přece jenom jsi právník, ty už si nějak poradíš. Jenomže komunisti si teď vykládají právo po svém. 3 dny. Neboj se. Navrhuju, aby jsme tam šli všetci. Jak všetci? To je přece věc komise. Žádný komise, to je věc všech. Už se budou dělit polepšit než první. Tomda má recht. Co když pozvou četníky? Co pak? Četníci jsou naši. Dneska jsou jinší časy, dneska nemůžu jít proti lidem. A statek stejně podléhá parcelaci. No dobré, ale nemáme k tomu žádné papíry. My jsme sem přišli, taky jsme žádný neměli. Tak se je pak necháme napsat. Ať si na zámku co nejdřív. A taky, ať tě nikdo nevidí. Dobře. Tak kdo je pro, aby jsme šli všetci? Dáte si kávu? Kdybyste byl tak laskav. Ještě jsem dnes nesnídal. Co pak, pane doktore? Špatné trávení? Thank you.
Takže, pane doktore, můžeme být hotovi velice brzy a v klidu. Odpovězte mi na 3 otázky. Za prvé, jak to bylo s vaší odbojovou skupinou? Za druhé, proč jste se tak silně angažoval v případu navrácení statku panu velkouzenáři Zátkovi? A za třetí mi povězte všechno o svých stycích s majorem Voráčkem. Můžete začít, čím chcete. Na jakém právním podkladě jsem vlastně, pane majore, předveden a vyslýchán? Mám takový dojem, že vaše oddělení není v těchto věcech příslušné. To nechte laskavě na nás. Jste na státní bezpečnosti a jste předvolán ve věci, v níž jde o bezpečnost státu. Navíc vyšetřujeme 2 vraždy a jsme v úzkém styku s kriminálkou. Jestli chcete, já je pozvu. Ne, není třeba. Nevykládejte si můj dotaz ve zlém. Ne, na to máte právo. Můžete dokonce odmítnout cokoliv vypovídat. Ovšem, já bych vám to vřele nedoporučoval. Proč také? Tedy naše odbojová skupina. Pomáhali jsme rodinám zatčených. A dělali různé menší akce. Jaké? Tak. Různé. Jaké? Hlavně jsme pomáhali rodinám zatčených. Takže skupina. Na koho byla napojena ta skupina? Na pana majora Voráčka. Na tom trváte? Opravdu? Proč? Protože Voráček byl konfident gestapa. Má na svědomí spoustu lidí. Mrtvých lidí, pane doktore. A my máme podezření důvodné, že každý, kdo s ním tehdy byl ve spojení, mu vlastně pomáhal. To jsem netušil. Promiňte, to jsem netušil. Já vám to věřím. Ale přesto dál trváte na svém tvrzení o té odbojové skupině. Kdo přišel s tím nápadem? A kdy? To až někdy koncem 45. U pana Svitáčka, pan major. Tedy Voráček. Ale já netušil, já nedomníval jsem se, že se zúčastňují něčeho. No, ale pane doktore. No, takže přejdeme k panu Zátkovi. Ano, tak toho jsem hájil ze subjektivně ušlechtilých důvodů. Nepšlo o nápravu škody spáchané na vlastenci. A víte, že tento vlastenec protiprávně překročil hranice? Vyvezl řadu nakradených cenností a je stíhán pro hospodářské delikty proti republice? Prosím, nevím. Mě vedli vždycky jen ty nejčistší a nezištné důvody. A těch 30 000 jste od pana Zátky vzal taky z naprosto ušlechtilých a nezištných důvodů, že ano? Ale styky s Voráčkem začaly až při organizování té skupiny. Předtím jsem s ním nikdy nic neměl. I to vám rád věřím. Doufejme v oboustranném zájmu, že se vaše tvrzení potvrdí. Zůstaňte prosím k dispozici, možná, že vás budeme ještě potřebovat. Poroučím se.
šéfe ta skupina, která šla zatknout Voráčka, našla vilu prázdnou. Máte pořád pod ohledem. Přeci se nevypařil jen tak. Někdo ho musel varovat. Od vás? Pojďte. Musíme pokračovat. Máme toho ještě hodně. Tam. Co to má znamenat? Co byste rádi, pánové? Statek, pane Adium. Vydejte nám od všeho klíče a papíry a opusťte zámek. A kdo vlastně jste? Rolnická komise. To je vás nějak moc. Jo. Je nás moc. Ale vážení, vtrhnete do cizího, nikdo vás nezval. Porušujete zákon? Zákon je připravený. Projednávala ho vláda. Jenže neprojednala. Projedná. Co se s ním malujeme? Chlapi, vezmeme ho za šos a vyrazíme s ním dveře! Pane veliteli, konejte svou povinnost. Vyveďte je ven. Tak neslyšeli jste? Vyveďte je. Nevíte, co je to rozkaz? Vyveďte je! Tak pomalu. Dohráli jste, pánové. Ogaři, slyšíte to rádio? Uvnitř vlády jednotný zpátečnický blok, který tak nakonec zapříčinil, že už přes měsíc byla ve vládě znemožněna nejen jakákoliv práce přítelní budovatelského programu vlády, ani se ze všechny vlády stanice od vzpory, můžeme přijít také všechny vlády, proč zákon a proč ústavní nařizuje, aby odvolal rozhodnutí zemského velitele sporu národní bezpečnosti v Praze po reorganizaci do zákonné služby národní bezpečnosti a bezpečnosti. Vzpomínám, že toto opatření bylo provedeno přesně podle zákona, nebylo uskutečněno dohodě s příslušnými bezpečnostními orgány Ústředního národního odboru Já nevím. Mám do té strany vstoupit, nebo ne? Konečně pravomocí ministra vnitra. Uvádím prozatím příznačnou skutečnost. Krajský tajemník svazu Lavička mi to už několikrát nabízel. Co myslíš? Ještě není nic rozhodnutý. Veneš s komunistama nepůjde, v Bavorsku se rychtují Američani, abys neudělal nějakou kravinu, Honzo. Co když se to za pár dnů otočí? No jo, ale co když to vyhrají? Tak to bude vypadat, že jsem se přidal z prospěchářství. Konečně ty jsi taky v rolnický komisi. Ale to je něco jiného. Já jsem jim nemohl odmítnout. Honzo, to se nesmí spěchat. To se musí prošpekulovat. Co kdybychom se na to nabili?
svolal jsem na včerejší den mimořádnou schůzi vlády, na níž měl ministr vnitra učinit závažné projevy ve věci špionážní záležitosti, nazývané mosteckou špionážní aférou. Má zřejmě strach z parlamentu, neví kudy kam. Proto volá na pomoc ty křiklouny. Tato schůze vlády se nekonala. Vyřvou se a půjdou domů ke kamnům. Ale jejich moc. Beneš demisi nepřijme. Gottwald to v parlamentě projede, bude nový premiér a pak jim to spočítáme. No nevím. A potom podle toho učinit svá rozhodnutí. Příčina je v tom, že reakce se rozvíjí skutečnou národní frontu. Blbost. Bratrský svazek. Co to povídá? Co pak já chci něco rozbit? Však o tobě nemluví. Vlastně proč nejsi ve fabrice? Není mě dobře. A co ti chybí? Oni ti něco provedli? Není mě dobře. Všem tím pranit nezáleží na tom, že by to byl začátek nového Mnichova, nové národní... Víš, tohle se mi zadírá za nechty. Já jsem pro zachování našich demokratických tradic, ale tohle, to je teror. Teror? Teď, když lidé konečně říkají, co chtějí, každý do toho může mluvit. Jako když si Fatina. To je snad demokracie. Jenže je utlačován názor menšiny. Mm-hmm. Ono jde o to, co ta menšina chce. A o postupné rušení všeho toho, co lidu přinesla národní revoluce a osvobození. Slyšíš, co chce ta tvoje menšina? Ale to je demagogie. Majer přece chce taky socialismus. I Zenkl. Socialismus to jo. Ale pro koho? Takže ty seš pro vládu Lůzy? Ochu, ochu, z tebe se stal pěkný snob. A tvůj táta byl co? Koželužský nádeník. Posílání stran cizinu proti naší republice a našim spojencům, zejména proti sovětskému svazu. Teď si říká, kdo chce, co chce. Tohle bude platit vždycky. Tady chybějí dva diamantové prsteny. A nějaký náušnice. No to nejlepší, co jsem měl. Určitě sebral ten zpratek Jarda. Ty se z těch peněz na dobro zblázni. Tak to jsem je ukrad já, jo? A půstě napadá naše civilní a vojenské bezpečnostní orgány, které špiony a diverzanty chytili a usvědčili.
rovně podotýkám, že jsme chvíli a pomluví, který pohodlí slovenství výborní. Tak jo, Honzo. Ale buď opatrné. Do ničeho se nehrni. Tak co? Jak se vede, komisaři? Kde se tady berete, pane šéf? Já myslel, že balíte. A co, vzpomínky? Taky manifestuju, soudruhu, taky. A za co? Za komunismus. Tam přece bude moře pití zadarmo. Nezajdeme na frťana? Ne. Proč pak? Oslavujete, máte svátek? Ještě ne, dáme si až po revoluci. No, aby na nás něco zbylo. Nazdar. Naschle. Kde je Věrka? Věrka je na reportáži v Židenicích, ve zbrojovce. Ty jsi zbal Fidlátka a jeď k Horákovi. Teď hned? Jo. Já myslel, že už to mám v hlavě. Co tam? Jeď a uvidíš. To všechno bude chtít spíš rozvahu. No konečně, doktore, předsedou akčního výboru seš ty. Máš dost zkušeností, aby se ukočíroval. Petr má bystrou hlavu a nebojí se ani čerta. Jdi hned k tajemníkovi, zasedá předsednictvo už druhý den. Jdu tam, jdu. Čest. Dobrý večer. Dobrý večer. Byl jsi kooptovaný do předsednictva okresního výboru strany. Budeš dělat tajemníka okresního akčního výboru Národní fronty. No, co koukáš? No jo, ale jsou tady starší. No co, to nic. Našemu veliteli divize Buďonymu bylo ještě míň. No vidíš, Buďonymu bylo ještě míň. No, tak teď půjdeš na okresní národní výbor, zabereš kancelář a uděláš tam pořádek. Hlejte, my z fabriky to nemůžeme takhle nepustit. My tam prostě vletíme a uděláme tam pořádné věnec. No ne, vy dva běžte rovnou napřed a vyšetli fabriky pro Frantu. Čest tajemníku. Jak to víš? No, vím, no. Já jsem nějaký Juchelka, referent. Petr Vytásek. Mám tady zabrat kancelář. Hm? Tak půjdeme rovnou za předsedou. Je to sociální demokrat. Je tam rozvalený, tak se může kapárek uskrovnit. Tak jdem. Soudruhu tajemníku, tady je Havlásek. Je u mě mladý Vytásek. Mám prýmu jménem revoluce vydat kancelář a sekretářku. Chce mě k telefonu. Ano. Horák tě chce k telefonu. Petr. Co to tam vyvádíš, ty plásne jeden? No jak to, plním úkoly. A to ti nedošlo, že jsi ve špatný kanceláři, co? Dobře, rozumím. Vyhrál jste. Vezměte si sekretariát místopředsedy Juřeny, národního socialisty. Už několik dní se neukázal. Ten s námi do obrození Národní fronty stejně nepůjde. Ale jednu sekretářku vám vezmu. Vy máte stejně dvě. Pojď.
Nechte to být. To já znám. Takoví jsou všichni. Dobré ráno. Tak co, Janičko? Jak pak se vám tady líbí? Děkuju za optání. Hezky. Tady máš seznam reakcionářů, které by bylo potřeba dát z okresu co nejdřív pryč. Já bych je vyrazil všecky. A navrhneme nový výbor. Spojíme se s ostatními fakultami. Vyrazíme do ulic a budeme manifestovat proti teroru rudých! Ticho! Na podporu pana prezidenta Beneše! Ticho! Protestuji! Proti ustavení akčního výboru na fakultě! Je to akt bolševické zvůle! Porušení demokracie! Máme své zvolené orgány! Pusťte nás dovnitř! My se s váma chceme domluvit! To je znesvěcení akademické půdy! Tady dělníci nemají co dělat! Můj táta je taky dělník. A to pro vás nebylo znesvěcení akademické půdy, když jste mě zvolili za předsedu? Chci vám říct, že jsem vrátil legitimaci národních socialistů. Já jsem byl v téhle partaji od 45. Jenomže s tím, co dělá teďka vedení národně socialistické strany, s tím já nepůjdu. Já nepůjdu proti lidem, jako je můj táta. Navrhuju vyjádřit podporu vládě. No ty ses vybarvil! Ty! Ty se vyjde komunistická! Chceš mi to zopakovat zblízka? Usilovat o spolupráci všech demokratů, o získání všech poctivých lidí ke společnému dílu, které nás čeká. Všech, kdo jsou pro pokrok. My tady ztrácíme čas a oni nám zatím venku buntují lidi. Na 24. pozvali Zenkla. Já navrhuju okamžitě na všech závodech, školách i úřadech zřídit akční výbory. Tady mám seznam lidí, které je potřeba z tohoto baráku vyrazit. My tady mluvíme o demokracii a o humanismu a oni na nás plou skvérama. Musíme hned hlasovat. My jsme pro okamžité zakládání akčních výborů, ale proti čistce, kterou chystáte. Bude třeba udělat nějakou komisi, která prošetří každý případ zvlášť. Ale to je nesmysl. Žádná komise nebude. Od toho je tento akční výbor a ten musí rozhodnout. Já jsem pro. Zajedeme do fabrik, ale musíme se rozdělit, kdo a kam. A začneme hned ráno. To nic. Takovej boulí ještě v životě bude. Než půjdeš na vojnu, tak se to zahojí. Jseš komunista, že jo? Ne. Tak proč ti teda nařezali? Srazil se se mnou, přede všema. Nemá nejmenší smysl pro politickou taktiku. Napřed mluví a pak teprve myslí.
a dělá víc škody než užitku. Bude ho třeba okamžitě odvolat. Petr je sice pruděs, ale jeho názory jsou správný. O tom přece nemluvím, v tom jsme zajedno, ne? No. Potřebovali by na prdel uličníci. Jsou na tým gatě a na střílí dobře. Jsme tady jak v pasti. Odkud to šlo? Zleva, zepředu. Hele. Jeď! Slyšel jste? A kdo? Čert ví, oba měli pušky. Kdyby bývali stříleli přesně, byl by Petr bez hlavy. Kulka mu prostřelila kabát na rameni. No tak já zavolám Říhu. Petr jednoho postřelil. Do nohy. Dobrý, co? No dobrý. Děkuji. No. To je na dělení. Ten kluk to snad přitahuje, člověče. Buď zdrav. Buď zdrav. Chceš něco vidět? Tady máš tu jejich demokracii.
muniční odzbrojení. To je frajer. Ty máš kliku, Jano. Jo. Máš ty formuláře ještě u sebe? Mám, já vám mám. Co tady děláš takhle po ránu? Věrko. Ale mám tady službu. Přišel jsem tě hlídat. Mm-hmm. Petra si neviděl? Co by tady dělal? To je teď velký pán, na nás nebude mít čas. Jak to? Od včerejška dělá tajemníka okresního akčního výboru Národní fronty. Mm-hmm. Nazdar. Co je, tato? Stalo se něco? Měl by si zajet domů. S matkou to seklo, je u ní teta Anna. Cože? Někdo z Hradče přinesl, že tě zastřelili. Mamě to nikdo nevymluví. Pořád nosí v sobě, jak ti rozbili hlavu. Byl u ní doktor Fritz. Je to těžký nervový otřes. Brečí, že si něco udělá. No co čučíš? Vem auto a jeď. Tady to chvíli počká. Dobrý den. No, to je dost. To je dobře, že jsi přijel. Maminko, co pak nám to vyvádíš? Mně se přece nemůže nic stát. V pekle se mě bojí a do nebe mě nevezmou. Já vím. Všecko bude v pořádku. Já vím. Musíš, že? Až to všechno skončí, budu pořád u tebe. Já vím. Dej na sebe pozor. Neboj. To neskončí nikdy. Mám povolat dalšího, nebo je mám objednat na zítřek? Kolik je vlastně na tom okrese lidí? Asi 50 000. Pane Bože, jestli přijdou všichni. Tak pošlete dalšího. Další, prosím. Buď zdrav, Petře. Dobrý den. Čím mohu sloužit, pane profesore? Přišel jsem ti říct, že ten váš návrh, abych seděl s komunisty v Hradči v akčním výboru, považuji za nereálný. A proč? Protože to, co se děje, je teror. A já jsem demokrat. A proč jste to neřekl rovnou Suchánkovi? Nechtějí mě pochopit. Prý jako sociální demokrat a ředitel školy bych s nimi měl jít k jednomu stolu.
Když jde s komunisty vedení mé strany, nemusím s nimi jít já. Pane profesore, já jsem si vás vždycky vážil, ale vy se chováte jako obyčejný reakcionář. Je vidět, že ti chybí vzdělání. Vy přece dobře víte, pane profesore, jak to bylo. Ano. Dobrý. Dobrý den. To je dobrý, já zavřu. Pane tajemníku, nechce mě vzít do špitalu. To víš, chlapče, já nemám ani husu, ani koruny na podmazání. A kdo jako teta, o kom je řeč? Pan primář Dobijaš z naší nemocnice. Mm-hmm. Dobrý den. Dobrý den. Takže vám chybí Marode, co? Uklou jsem ve stáji, upadl jsem na vidle a probíh jsem si stehnul. Tak mi to ukažte. Co děláte? Kdo po vás střílel? Ta kůlka musí ven, jinak dostanete otravu krve a umřete. Musíte do špitálu. Ale ne, tam já nemůžu. Udělejte mi to tady. Já vám dám, co si řeknete. Jestli nechcete umřít, musíte se mnou do Radče. Připravte ho. Tak co? No, pozval si na nás miroslavského strážmistra. Ten se šprajcoval, tak jsme mu sebrali pistolu i s mladým zátkou zavřeli do basy. Teď nevíme, co máme dělat. Máme pole rozdělit hned, nebo počkat, až někdo přijde? Co vás to napadlo zavřít policajta? Však není náš. Čil máme svý? Mladý, ty je hlídaj. Musíte je pustit. No, to nemůžeš. Ale počkejte, až začne parcelace. Něco dostanete vy, něco připadne statku, ale tam si dejte svoji zprávu, ať vám to všechno nerozkradou. No co na mě tak hledíte? Buďte rádi, že držíte všichni pohromadě. Synek má pravdu. Nemůžem z toho dělat holubník. A vy ti při té rachotě, Hogare, nevysklo v krku. Chápu, o co vám vlastně jde. Já jenom chci, abyste mi řekl, proč jste nepřijal Marii Kocourkovou do nemocnice. Ta paní je naprosto zdráva. Zdráva. Protože nemá čím zaplatit. Tak víte co? Já vás jménem revoluce až na další odvolávám z funkce.
blázne. To je jeden z nejlepších moravských chirurgů. Ale je to asociál. Asociál, ty... Když tě chytneš lučník nebo slepý střelo, tak kam budeš? K Řezníkovi, že jo? A víš, jak je to vůbec s tou bábou? Je zdravá jako řípa. Jenomže je to obyčejný hypochondr. Nemocnici otravuje leta a umírala snad už 20krát. Nehádete se, chlap. Nazdar. Mám pro vás krásnou novinu. Jakou? Fritz dneska dovezl do Rače do špitálu místo předsedu okresu Juřenu. Toho národního socialistu, co má Petr po něm kancelář. No a co? Má kulku ve stejně. Střílel se svým synem po Petrovi a Baškovi. Už je tam říha. Dej mi cigaretu. Já tam jdu ještě zavolat. A hned potom přijdu. Jo. Až. No vida. Tak to bysme měli. Jdu tam. Počkej, počkej, sedni si. No, sedni si. Já mám pro tebe něco jiného. Tak sedni si nebo ne? Až se omluvíš tomu chirurgovi, tak zajdeš do šroubárny. Akční výbor, tam se sadil direktor, ono to bylo nutný, páč to jmenovali za války ještě Němci, když bývalýho ředitele inženýra Maláska zavřeli po rozsáhlých sabotážích. No. Po válce ta banda Maláska už do fabriky nepustila, ale teď se musí fabrika rozjet. Tak ty se sebereš a za tím Maláskem zajdeš. Přivedeš ho do fabriky, ovšem ne v řetězech. A proč zrovna já? Proč zrovna ty? Ono je lepší s lidma zametat, že jo? Než je získávat. Přejete si, prosím? Promiňte, pane doktore. To je pro vás. Co je to? To víte, teď je blázinec. Někteří lidi si chtějí vyřizovat účty a... kdo se v tom má vždycky vyznat? Tak mi to odpusťte. A ráno můžete klidně nastoupit do práce. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Vytásek. Už jsem o vás slyšel. Co si přejete? To asi bude delší. Pustíte mě dál? Co vás ke mně přivedlo? Víte co? Oblečte se a pojďte se mnou. Budete zas dělat ředitele fabriky. A to vy máte, mladý muži, takovou moc, že můžete rozhodovat o tak závažných věcech? Ne, to ne. Poslali mě za vámi. Lidi vás chtějí zpátky do fabriky. Potřebují vás. Jak jednat s lidmi? V tom se vyznáte, co? A to mám jít hned? Ne, to ne. Třeba zítra ráno.
Děkuju. Ten Petr a vůbec ta mládež dnes. Co je s tebou? Pořád jenom někoho kritizuješ, nadáváš. Nikdy jsi takový nebyl. I studenti tě měli rádi. A teď se tě bojí potkat na chodbě. Není proč se veselit. Jak to, že ne? Lidi se mají líp a ještě budou. To jo. Za války jsi sliboval, že až to skončí, vezmeme se a budeme šťastní. Co pak něco skončil? Jednáme tady o připravovaném srazu národních socialistů. Přijede Zenko. Svážejí bratry z celého kraje. Nejlepší by bylo předem jim to zatrhnout. A to nejde. Je pořád ještě náměstkem předsedy vlády, i když ve stavu demise. Prezident to zatím nepřijal. Čest. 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 Tady jsem ti něco přines. Třeba se to bude hodit. Je to fotokopie dopisu, ve kterém Zenkl v 45. roce děkuje soudruhu Mikovi, členu ilegálního výboru v Buchenwaldu, za to, že mu komunisti v lágru zachránili život. Zenkl všem teďka na každý druhý schůzi tvrdí, že prý ho komunisti chtějí politicky vydírat. Koho vlastně do toho akčního výboru kromě Ferdy Pačandy navrhujou? No, Mirka Vytázka, dětka Suchánka, primáře Jiříčku. Jo, povýši, prý nechce. A pan poslanec. A bude volební guláš. Když seš čil ten zástupce lidu, tak musíš národ nakrmit. No, no. Někdo to dělat musí. Ty tě nikdo nic nevyčítá. Ale včil si před tebou. Musíme dát pozor na hubu. Vy jste blbóni. Jde tam radši něco na futro. To víš? Nové platy daleko. Tak co, Honzo? Do ty Prahy pojedeš? A ty na toho Zenkla nepůjdeš? To je něco jiného. Nepůjdu.